V Praze 4 funguje již 20 let církevní mateřská školka, která se nyní dočkala svého rozšíření o další dvě třídy. Vzhledem k velkému zájmu rodičů byly obě okamžitě naplněny. My jsme se domluvili s městskou částí, poskytli nám první patro a v prvním patře došlo k rekonstrukci a ke vzniku dvou nových tříd. V tuto chvíli naše mateřská škola je 4třídní a celkový počet dětí je 70. Církevní školky jsou zapsány v běžném rejstříku škol. Jejich financování je tak více zdrojové. Financování jde částečně z podpory ministerstva školství, částečně hradí některé náklady zřizovatel a určitá část těch nákladů je placena ze školného. Školka funguje úplně stejně jako ta běžná. Děti však mají stanoveno několik činností, ze kterých si každý den mohou vybírat. A jejich den začíná takzvaným komunitním kruhem. Děti s paní učitelkou si povídají. A nebo jsou to i příležitosti, kdy vlastně se děti učí, ty starší třeba už nějaké dovednosti do školy, ty mladší často část toho ranního kruhu mají třeba tělocvik a jiné pohybové aktivity. Díky rozmanitosti činností baví každé dítě něco jiného. Mě nejvíc tady baví trampolína. Já mám nejradši dílnu. Nejvíc baví to zemi. Navlíkat si korálky mě baví nejvíc. O církevní školky je mezi rodiči velký zájem. Některé děti jsou místní a některé vozí rodiče dokonce až přes půl metropole.